Moc vás zdravím. Právě stojíme před budovou Janáčkova divadla v Brně, kde probíhá zkouška orchestru Virtuosi Brunenses a kapely Universal Underground. Pojďte se podívat, jak to vypadá. Máme všechno položení šířej a bez začátku. Takový statičtější by to mělo být. Raz, dva, 3, 4. It almost made me think, open house. Open house. Open house. Open house. Tak přátelé, zkouška právě končí, což možná slyšíte kolem nás. Opouštíme Janáčkovu operu, abychom se 23. února přesunuli do brněnského Sona. V 18 hodin proběhne vernisáž výstavy památných děl nejen Andy Warhola. V 19 hodin zazní přednáška Rudo Prekopa, profesora FAMu, na téma Andy Warhol a Československo, a ve 20 hodin spustí Virtuosi Brunenses a kapela Universal Underground svůj 16 skladbový set skladeb Velvet Underground. Jste všichni srdečně zváni. Gypsies and you.